Nu,
Čistě! Hej!
Dobře, dobře! Dílo!
To byla akce, vole. Že jde sem, jo? Kunis, jde sem. Jde na lajnu. David! Davide! Davide! Místo Šugiho na křídlo. Lajna, jo? Šugiho se napravo. 22, Šimi, 22! Pojďte, pánové. Jaké? Masa! Masa, jen zaš!
Pracovat, vole. Dobro, dobro.
Ne, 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 ne
dotáhnout. Jenom
Ale, co je tady? Máte tam, jo? Máte tam, jo? Máte tam, jo? Ale to si pěná, more. A to tam. Tahat, jo? Natáh, jo? Dozadu. Počkej do kamery. Takhle jsou ty úrazy, píše. Desítku, veď jsem měl. Desítku. Matěj! Matěj! Takže desítka šadolu, jo? Jo. Peťa rozhodl 13 na pláně. Právě by to nebylo, ale jsi z dřeva. Jsi z dřeva.
to je píše vodko, půjde se kvete, to je co. Ukáž, to má být, ukáž, to je sám, co to je, to je při vodko, půjde přes pracovat. Luka, to právě zajímá, že tu bude úplně, že to je penalta. No, jasně. Ale tamhle to je. Jo, na to si pak něco. A kolik máte tady, kolik je paušál, kolik budeš? Já nevím, že hlavní 740. A ty budeš kolik? 450. Ty budeš kolik? 450. A já půjdu se stěhat, jo? No. A to je kolik 5 kilometr? Nebo nejdůležitější, no. No. A odkud jdeš? Ze Března. Z Března, jo? Pojďte dohrajeme, kuci, pojďte, pojď! 300 korun, 450, a tak jim to zvedli, no. A 5 korun se stěhá. Na place jak gól, jo? Ale by se hlavně měl 500, 750. To je dobré, to je dobré, to je dobré, to to už musíme vzít, protože oni tam nebyli, Maria.
Chtěli tam zrušit. Já bych to musel vybrat tři. Dvě, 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 co to je vůbec? Co má rád, vole? Pak ho lidi chtěl. Kouhle, to je další! Já jsem to Ještě tam bydlíte? No, bydlíme, no.